Top 10 NSX na leto 2022. Lidi, vítejte zpátky na kanále Charlie's Factory. Dneska si probereme top 10 tenisek na léto tohohle roku. Protože se blíží léto, tak jsem si řekl, že by bylo fajn vám ukázat, jaký tenisky bych si já koupil na tohle léto. Takže, ještě předtím než... Doufám, že ukážete tenisky za 40k, na který nikdo nemá. Začneme, tak dej dole like, když tady padne 5000 lajků, natočíme si další nějaký top list, tady těchto jako tenisek různých, až už na léto, nízký, do 5000, do 10000, bla. Takže dole máš like, 5000 lajků, máš tam aj odběr a zvoneček, a ještě předtím, než úplně začneme, tak dole máš odkaz na... Sranda je, že ty ceny bude podle Spikeu. A Spike je jako nějaká další předražená mrtka, jak sneaker gale. Na Resell Store, na Spike, všechny tady ty tenisky tam můžeš koupit, takže pokud se ti budou nějaký líbit, tak nemusíš to někde schánět a rovnou máš dole odkaz, kde se proklikneš ke klukům, kde můžeš tady tyhle tenisky nakoupit. Takže my nemusíme otálet a pojďme na to, začneme number one. Máme tady nízký Dunky Coconut Milk. Když se kouknete, je to mega krásná teniska, má takovou earth barvu, prostě zemní barvu, takže pokud nosíte Fairytale, tak se to k tomu bude hodit. Cena tady té tenisky je nízká, takže když se kouknete potom na store, tak není to nízká nic, co by vás extra bolelo, protože je podceňovaná, ale když se kouknete, tak má krásnou coconut milk barvu. Počkej, za kolik tam mají ty? Ty nový čtyřky, to myslíš ty Jordan 4 Metallic, to ne, nebo jak se jmenou, ty bílý takový myslíš. A já nevím, jak se jmenou do píči. Retro Military Black? Jo. Čekaj, ukáž. Za 13k, to se posral, tak na StockX je máš za 9k, no. V desíce. Tak to je dobrý pojeb, ty píčo. Kamarád může kupovat dva lepší. Přesně takhle tohle pojmenovali. Resellers. Takže tohle je teniska číslo jedna. Druhá teniska v řadě. Kdybyste pár let zpátky řekli, že na marketu s limitovanýma teniskama budou New Balance, tak byste byl za blázna. Každopádně dneska je to realita. 550 jsou extrémně oblíbená silueta od New Balance. Odstartovalo to podle mě I'm Leon Dore, kolaborace s 550kama. Každopádně není se čemu divit, že tyhle tenisky můžete nakombinovat kompletně skoro se vším, protože vždycky mají takhle krásný dvě jednoduché barvy. Není se čemu divit, že je to extrémně oblíbená bota momentálně celosvětově, takže zažívají brutální boom New Balance s touhle siluetou, takže bych doporučil na léto nebo minimálně do tvýho šatníku pořídit 550ky. Máme tady Air Force. Kámo, se vytáhne Billy Air Force, jak to vypínám to video. A hned si ukážeme, jaký... Je dobrý. Ty už jsme tady několikrát měli, doporučuji pořád, protože jsou nádherný. Každopádně máme tady Air Force, Valentine's Day, Valentine Letter, můžeme tomu říct klidně. Tady nám Nike ukazuje, jak má krásně rád svátky a jak rád prostě dělá něco speciálního. Když si můžete všimnout, je to udělaný a vyšlo to na Valentine's Day, což je prostě Valentín. Máme tady prostě dírky ve tvaru srdíček, když tady odlepíte na jazyku tady tuhle věcičku, tak tady máte Since 82, protože 1982 vznikly Air Force. Za mě podceňovaná taky bota, která je mega krásná a určitě si zaslouží, abyste ji nosili na léto. Nájem tyhle palemě jsou na týpkově Ugly. Takže pokud hledáte nějaký krásný Air Force, protože nosit jenom bílý Air Force je docela nuda, tak tady tuhle speciální limetku na Valentine's Day, tak bych doporučil vám koupit. Čtvrtá bota v řadě. Teď si říkáte, ty vole, proč jsi vzal vole na léto čtyřky? A vám to dneska řeknu. Čtyřky tenhle rok zažívají hrozný boom. To je jedna z velkých věcí, proč by si zasloužili ponosit. Tohle jsou čtyřky Infrareddy. Je to early pair. Kampere jsou strašně nepohodlný, ale jsem slyšel. A jako já jsem je nikdy neměl, ale nevím. Podle mě, aby s tou botou vypadá jak demon, protože je strašně mohutná bota. A jsem skeleton. To znamená, že ještě neměl release, release máš za 2 měsíce. Každopádně jsou to Infrareddy a mají OG barvu, která je použitá na Air Maxech 90, Infrared. Takže mega krásná bota, taky bych si to představil na nějaký holce. A pokud hledáte na léto nějakou botu, kterou hrozně lidi ocení a chcete mít ještě early pair, tak doporučuji tady tyhle Infrareddy, kde můžete koupit u kluků.
Takže tohle number 4 teniska, jsou to čtyřky. Pátá teniska. Co toto máme? Máme tady Nike Dunk Low JPEG Chicago. Tyhle ty boty jsou inspirovaný nejlegendárnější botou a to jsou Jordan 1 Chicago. Jak se můžete všimnout, má to tu OG barvu Chicago, což prostě je klasicky černý svůž. Tak třeba 15 za tohle je totálně based legit. Dílej panel, červený prvky. Jako já chápu, že jsou drahý kvůli tomu, vale, že to je to Chicago, ale jinak legit, vale, jsou mid, jak se vyně ty boty. Tak 5K třeba. Takže je to nejlegendárnější bota momentálně od Michaela Jordana, protože Chicago jsou aj nejvíce jako resellovaný. SBčka. Počkej, toto je kurva za botu. Já mám třeba Dior B23. To co je? Tak se jako jmenou boty, jo. Co znamená B23? Jo tohle. Jo, to jsou docela dobrý, ale. Jo, tak to je jasný, že to bude nepohodlý. On se prostě jak mrtka a konversky. A jako ta bota vypadá dobře, co mi líbí. Tady ukazují, jak moc uznávají Jordan 1, protože v 90. letech skateboardiáci byli v Jordan 1 a docela se to chválili. Takže tady máme tyhle ty boty, které se hodí určitě na léto, jsou krásný a Chicago vám určitě hodně lidí pocení. Takže máme tady JPEG Chicago SBčka. Šestá teniska v řadě, totálně letní boty, jakože... Okay, máme tady Blazer Low s kolaborací s Off-White, Electro Greeny. Každopádně, jak si můžete všimnout, mají v sobě díry. Předtím, než Virgil umřel, tak se to dělalo tak, že ty díry měly patenty a buď jste chtěli, tak jste si mohli vyřezat ty díry. Každopádně tady ty díry reálně jsou bez toho patentu, což znamená, že máte prostě děravý boty. Takže na léto určitě ideálka, aby vám profukovali palce a tak, znáte to. Tahle ta bota vznikla už po Virgilově smrti, takže RIP a máme tady krásnou Off-White. Jako 7K za ně není zas tak bad, ale jako jsou Off-White, můžete mít na léto. Jsou i v jiném provedení, ještě v jiný barvě, ale tady ty elektrogreeny jsou vlastně hezčí. A jako White a to je za mě number 6. Další teniska, sedmá, mám ji aj za sebou, ale vzal jsem vám jim semka v menší. SpongeBob! Máme tady SB Dunky Grateful Dead. Je to v... Kamo, tady ty SpongeBob se mi docela líbí, ale já nevím, mě by, to musí být strašný hovno prostě. Mít tady ten kožich prostě, vyjebanej na tom. Prostě když si to zasereš nebo tak něco, tak to musí strašně na piču, kámo. Představ, že bys to vzal třeba když je hnusně. No tak samozřejmě to je SpongeBob legit edit style. Kdyby to vypadá dobře, ale nevím, ten kožich tam prostě vypadá divně jako kot. Na sneakers byly týden po vydání na skladě. To nechápu. Jo, jako tady tyhle. Jako ty Off-Whitey, že jsou ugly, že je nikdo nechce. Nevím, ten kožík je divný na tady ty vole kolekci. Ale ty žluci jsou dobrý. V kolaborací s rockovou kapelou Grateful Dead. A podle toho se to jmenuje samozřejmě. Je to inspirovaný medvídkama, který mají na cover alba z 1973, který udělal Bob Thomas. Co je na nich zajímavého, mají extra zvláštních prvků, jako je třeba tenhle plyšový materiál. Upravený svůž, mají tady dokonce kapsičku, domyslete si na co, jestli na trávu, whatever, prostě na cokoliv, co chcete. Cena už týhle tenisky je docela vysoká, vyšly v trojpeku, byly tam tři barvy, oranžová, jako žlutá a zelená. Tahle barva je nejhezčí. Já ty žlutý aj mám za sebou, jsou mega dobrý, jsou pohodlný a určitě doporučuji. Je to bota, za kterou se hrozně moc lidí otočí, každopádně ta cena od týhle tenisky už je docela vysoká. 20K. Takže pokud hledáte něco už dražšího, 25. A něco, se lidi budou otáčet a je to fakt rare, tak doporučuji tuhle tenisku na léto. 100%. I když je plyšová, tak se lidi nepotíte. Osmá teniska v řadě. Proč jsi ukázal cenu do píči? Jo, 25, 6, no. Nevím, musí poslat obrázek, nevím, jak vypadá Habaniera. Máme tady speciální tenisku, která je v kolaboraci s Union. Máme tady Dunk Low Passport Pack Purple Court. Tato teniska má hodně speciálních věcí. Jako jedna z nich je prostě design. Jak si můžete všimnout, má čtvercový design. Pod tímhle designem se potom skrývá další vrstva. Počkej, jsou jako Air Force nebo co to kurva je? Vrstva. Mají udělaný detaily tak, že mají krásně udělaný žlutý švy, který potom krásně kontrastují s fialovou. Doplňuje to Union LA Tech. Je to kolaborace s LA Shopem, 10K. Který se jmenuje Union. Tyhle kolaborace většinou jdou za raketu, ale za 10K, ale ještě v tak za 7. Takže pokud chcete krásnou tenisku na léto, která je inspirovaná cestováním v 90. letech, protože takhle to aj vypadá, ta krabice a všechno okolo,
tak tohle je určitě skvělá volba. Každopádně tahle teniska ještě připomíná Dunk High, koncept Japan City Pack z 1999. Takže pokud chcete fakt krásnou tenisku, co má nějakou historii a jsou to Uniony, tak určitě doporučuji. Mají ještě takovej krásný brutální tak ty vole, hustý. Devítka, zase taková easy peasy bota. Máme tady Dunk Low Gym Red. Je to Gym Red color blocking, ta barva než spíš Gym Red, taková jako bordeaux, ale určitě kvalitní boty a pokud zazhledáte obyčejný dunky, tak 100% doporučuji tady tyhle. No, poslední teniska, máme tady adidasky, jsou to superstary, který se jmenou Super Earth, jsou to legendárního návrháře a sběratele Shona Waterspoona. Tenhle ten člověk přišel k Adidasu, dřív dělal u Nike, některé kapusky od Shona Waterspoona momentálně jdou okolo 26 tisíc korun. Tenhle ta teniska je mega, mega krásná. Je prostě strašně udržit... tohle vytáčelo do píče, tady to, že takhle trčí prostě nějaký hovna. Tlnost a na recyklování to podtrhuje a je recyklovaná vložka, která je udělaná z, z odpadních gum, papírové tkaničky a recyklovaný polyester. Takže pokud chcete krásný superstary, který jsou taky takový trošku, jsou hipsterský možná z části, tak určitě doporučuji tady tyhle. A vy mi teď napište dolů do komentářů, jaký video, jaký top list video byste chtěli příště. Dole do komentářů jako, napiš, jaký video. Kdyby to nebylo takhle, že to sama trčí, ale byl to prostě jenom obrázky, jak se docela v pohodě. Všechny tenisky najdeš v popisku videa, máš tam Resell Store Spike, kde všechny tyhle tenisky můžeš koupit. Každopádně děkuji kluci, že jste mě půjčili semka do videa. Já děkuji, že jste sledovali video, já jsem Charlie, dole máte odběr, zvoneček, like a tak dále, znáte to, tak jo, uvidíme se u dalšího videa. Čau.